Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se budeme věnovat téhle malinký věcičce od společnosti Snookpack. Jestli vás zajímá, co to je, tak vám to prozradím až po intru. Tak co, uhádli jste? Jedná se samozřejmě o žďárák od společnosti Snookpack s označením Special Forces Bivy Bag. Jedná se o velice potřebnou část vybavení, která vám ochrání spacák venku, když jsou nepříznivé podmínky. Však to znáte, jdete na nějaký kratší výlet, potřebujete se vyspat někde pod čirákem, máte sebou batoh, karimatku a podobné věci. Nicméně najednou je trošku sichravo, mokro a vy vlastně se chcete vyspat dobře, ale zároveň víte, že ten spacák vás nějakým způsobem limituje. V tomhle případě právě přichází na scénu žďáráky, které nám dokážou vlastně navýšit ten komfort při tom spaní, jelikož nás ochrání jak proti profouknutím, tak samozřejmě částečně proti chladu, ale především proti vlhkosti, proti dešti a takovýmhle potvorám, který na nás venku čekají. Pojďme si říct něco k tomu žďáráku jako takovému. Je to součást Special Forces spacího systému, vyrobený je z materiálu Paratex Dry, který má vodní sloupec 5000 a krásně nám dokáže propouštět i pod ven. To znamená, ten materiál jak nás chrání vlastně před tou okolní vlhkostí, tak zároveň tu vlhkost zevnitř dokáže propouštět a díky tomu se v tom spacáku tolik nebudete potit. V rozbaleném stavu má 228 cm vlastně na dílku, 85 cm v ramenou a 67 cm dole vlastně u toho spodku toho žďáráku. Takhle zbalený má 19x14 cm a váží nějakých 340 gramů. Jak je vidět, je to opravdu malý kus vybavení, který dokáže poskytnout obrovskou výhodu vůči těm povětrnostním, vlastně tomu počasí jako takovému. Takhle malý určitě nezabere hodně prostoru v batohu, zároveň můžete ho umístit do nějaký kapsy, například na boku kalhot, zkrátka kam budete chtít. Pojďme se teďka ten žďárák rozdělat, položíme si ho pěkně před nás, aby jsme viděli, jak to vlastně vypadá a řekneme si k němu nějaký další doplňující informace. Pojďme na to. Tak ještě jedna věc, na kterou jsem zapomněl, ten obal na ten žďárák má ve spodní straně síťovaný dno. To znamená, že když ho máte vlastně zbalený, tak se nemusíte bát, že by vám mohl splesnivět, zatuchnout, jelikož to stále bude odvětrávat, i když to bude navlhlý, což je fakt super. No a teďka už se jdeme na ně podívat, jak vypadá. Dneska jsou vlastně úplně ideální podmínky, jelikož máme právě krásný mokrou zem. Vypadá to, že každou chvilku začne pršet a opravdu je takový hodně velký vlhko, takový sichravo. Takže jsem rád, že nám to trošičku přeje i k tomu videu, že si rozděláme si vlastně ten Special Forces Bivy Bag. Pouzdro si dáme tak na chvilku stranou a můžeme se do něj podívat. Jak je vidět, ta konstrukce se jeví jako, že je opravdu slabá, nicméně nezapomeňte, je to jenom vlastně přebal na ten spacák. Tak, rozhodíme si ho. Ve vrchní části máme okýnko, jako bychom to našli u každé standardní mumie a dovnitř vlastně do toho žďáráku se dostaneme pomocí zipu, který je umístěný vlastně uprostřed toho žďáráku. Když si rozepnete ten zip až dolů, zjistíte, že vám otevře vlastně ten žďárák až do poloviny. Zip je chráněný takovouhle velkou klopou nebo takovou légou, která vlastně ho chrání před tím, aby neprotekl, neprofoukl a všechny ty švy kolem toho zipu, ale i na celém tom žďáráku jsou podlepený páskou, takže se nemusíte bát, že by vám to někde proteklo. Opravdu to funguje velice dobře a je to vymyšlený hlavou, což je hrozně důležitý. Samozřejmě v těch místech, kde máte hlavu, si to můžete stáhnout pomocí brzdy se šňůrou a tak si zregulovat vlastně ten prostor kolem toho obličeje, aby vám to co nejlépe těsnilo. Tak ještě si ukážeme, jak vlastně vypadá celý ten žďárák, když ho roztáhneme až do zádu. Tak, jak je vidět, opravdu to vypadá jako takovej velice tenký spacák, což je samozřejmě dobře, jelikož to má přesně kopírovat tvary té mumie, kterou si do toho budete vkládat. Tak, ještě mě napadlo, že tady mám vlastně jeden spacák umístěný, mám ho s sebou, takže bych ho do toho mohl vložit, abyste ještě viděli, jakým způsobem to může vypadat, když to je spojený. K tomu mi poslouží spacák Tactical 2 od společnosti Snookpack. Video na něj vám dávám nahoru do ička, abyste se na něj mohli podívat. Je to jeden z nejoblíbenějších spacáků, který Snookpack vyrábí. Pojďme se ho vyndat. Takže úplně jednoduchá situace, jak jsem říkal. Zkrátka je takovýhle počasí, nevíte, jestli bude nebo nebude pršet, takže si vyndáte ven ten spacák, rozepnete si žďárák a spacák do něj úplně jednoduše umístíte. Tak a jak je vidět, dali jsme si pěkně ten spacák rovněž do toho žďáráku. Teď si do toho můžete úplně v pohodě vlízt, zapnout si ten spacák, zapnout si ten žďárák a vychutnat si vlastně ten suchý pobyt v té přírodě, jestli to tak můžu říct. Takže jsme si vlastně ukázali všechno, co jsem chtěl takhle na té zemi a teď se můžeme přesunout zpátky a vlastně si dokončit tohle video. Pojďme na to.
Takže žďárák jsme si takhle pěkně zbalili a můžeme si říct nějaký doplňkový informace. Samozřejmě je to úplně skvělé vybavení pro vojáky, pro turisty, příznivce nějaké extrémnější turistiky a tak dál, jelikož je to opravdu malý, kompaktní, vejde se vám to krásně do batohu i do nějakého dalšího doplňku a nebude vám to tam zabírat vůbec žádný místo. Samozřejmě vodní sloupec 5000, prodyšnost, odvádí to pot, vlastně nám to umožní se komfortně vyspat a spánek, jak určitě se mnou budete souhlasit, je venku v přírodě to nejdůležitější, co potřebujete pro to, abyste měli energii na další postup, na další den a tohle z toho vám to dokáže zabezpečit. Pokud vás produkt zaujal, podívejte se dolů do popisku tohle z toho videa, nechám vám tam na něj odkaz. To je pro dnešek všechno, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a také odebírat, aby vám takováhle videa už nikdy neunikla. Já se na vás budu těšit do dalšího, tohle to byl Snook Pack Bivy Special Forces na kanále Top Army Shopu. Takže příště, ahoj!